Dobrý den, vítejte u dalšího videonávodu k ekonomickému systému Ježek Software Duel. V tomto dílu se budeme věnovat přizpůsobení domovské stránky otevřené firmy. Nejprve si však ukážeme, jak je možné jednotlivým firmám přiřadit vlastní barvu, abychom se mezi nimi lépe vyznali. Pokud již máme firmu založenou, otevřeme si agendu zpracovávané firmy. Zde u každé firmy vidíme, jakou barvu má nastavenou. Pokud ji chceme změnit, klikneme na tlačítko operace Změnit. V průvodci vybereme požadovanou barvu a proklikáme ho až do konce. Pokud zakládáme novou firmu, můžeme barvu nastavit již v průvodci založením nové firmy. Při otevření firmy se barva převezme do záhlaví okna s programem. Nyní si ukážeme, jak je možné na domovskou stránku přidávat oblíbené položky. Na záložce Agenda klikneme na tlačítko Oblíbené uživatele nebo Oblíbené u firmy. Následně se nám otevře editor oblíbených položek. Kliknutím na tlačítko Nová se nám zobrazí výčet položek, které je možné přidat. V našem případě vybereme například volbu Agenda. Vyhledáme požadovanou agendu a klikneme na tlačítko OK. V editoru nyní můžeme změnit zobrazovaný název, barvu pozadí nebo písma a případně přiřadit klávesovou zkratku. Doporučujeme používat zkratky s kombinací kláves Ctrl-Shift. Tyto zkratky většinou nejsou v Duelu asociovány s žádnou jinou funkcí. Přidávat také můžeme složky. Klikneme opět na tlačítko Nová a vybereme volbu Složka. Zadáme její název a potvrdíme. Opět můžeme nastavit požadované vlastnosti. Přidávání dalších položek do této složky provedeme tak, že se na požadovanou složku postavíme a přidáme další, například agendu. Pořadí jednotlivých položek můžeme měnit pomocí příslušných ovládacích prvků. Nakonec nezapomeneme změny v editoru potvrdit kliknutím na tlačítko OK. Výsledek okamžitě uvidíme na obrazovce a oblíbené položky tak budeme mít hned po ruce. Pokud mezi oblíbenými byla složka, po kliknutí na ní se program přepne do nového okna a zobrazí její obsah. Domovskou stránku nyní máme rozdělenou do několika částí: oblíbené, moduly, agendy. Tyto sekce můžeme vypínat, popřípadě zapínat, na záložce zobrazení v části domovská stránka. Navíc zde máme také možnost zapnout pole pro rychlé hledání, které nám usnadňuje otevření kterékoliv agendy nebo číselníku. Pokud je na domovské stránce vypnuté, nalezneme ho v pravé horní části programu. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že získané informace při své práci s Duelem využijete.